Když se připravujeme na stavbu nebo rekonstrukci své pomocí, nevyhne se většina z nás investice do nejnutnějšího nářadí a nástrojů. Já jsem se rozhodl, milí stavebníci, společně s vámi připravit seznam nářadí, které potřebuji pro stavbu své pomocí a zjistit, kolik vlastně tato povinná výbava své pomocníka stojí. Nejdůležitější samozřejmě na závěr. To, co tady vidíme, je nářadí, které by mělo pro každého své pomocníka být základní výbavou, ale s vámi, milí stavebníci, se chci domluvit, jestli jsou tady některé věci, které jsou navíc a na stavbě je nepotřebuji, anebo naopak, jestli vám některé věci chybí. Budu se moc těšit za vaše komentáře a připomínky toho, co bychom do seznamu měli doplnit. No a pak v dalším videu vyrazím na nákup a zjistím, kolik vlastně taková povinná výbava pro své pomocníka stojí. Těším se na vaše komentáře, mějte se pěkně a ať se vám daří.